Zdravím všechny troly, dneska si budeme něco novýho, co jsme ještě v vlogu nedělali. Budeme si představovat nový hero. Co je toto? Budeme hrát Atroxe na betě. Hraju s botama, protože jsem si ho nedokázal prostě nikdy piknout. Vždycky někdo piknul dřív. Takže proto jsem si dal boty, samozřejmě jsme na betě, takže mám vysoký ping. Vůbec nevím, jak ho pojedu a určitě si koupím ale do rana na začátku. Co je tady, co to je? A jakož jemu by měli... Ale, protože mu HPčka byly. Co je tohle z toho? To je jaký divný. Tohle mi bere 10% mých aktuálních HPček. Nyní to je 60. Tak, tohle z toho... Jo, tohle z toho je pasivka. Takže tohle to by mělo být fly, takže skočí, down, target location, physic damage, enable allies, knock up, takže to vyhodí blízký nepřátelé, center of impact, vezmeme si to. Takže to je něco jako asi Kha'Zixova skok, to taky vyhodí vlastně nepřátelé. Ne, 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 šokuj ho. Jo, na mě hitnula Anička. Anička, nebuď drzá. Hele, to vypadá dobře ten efekt. Nevím, jestli jsem tady měl něco ještě jedno. Ono dostalo zrovna stůl. Tohle by nám mělo zvednout damage, když to zapneme. A jako pasivka by nás to mělo healit každým třetím autoatakem, myslím. Every third autoatak healed 20 plus 6 increase. Takže nám to vezme 26, aha, když si to zapneme. Tak nám to, teď se to jmenuje Bloodthirst. Takže vidíte tam to, že to je jako Bloodthirster. Vidíte, teď nás to vyhnulo. Tak, my si teď zkusíme jít za Aničkou. Dobré. No to byl pěkný slov a hodně hezký efekt, fakt se mi to líbilo. Pěkně to healí. Není pochyb. A vůbec nevím, co je ale tohle se, ten dolní řádek. Ono, když já na to ukážu, tak mi to... Jo, že by to byl nějaký... Tak, já jsem se to ještě na něj jednou nenaplnil. Byla to docela zajímavé. Bloodbell. Je to nějaký Bloodbell, nevím, co to je Bloodbell. To úplně bude tušit, co by mohlo být Bloodbell. Ne, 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 do mě ne. Anička, to bude zabrat, to je svým. To bylo těsné. Nelíbí se mi, že ten skok vlastně trvá díl, než ho vlastně... Nechoď ke mně. Jen pasivku, jo. Kde se mi tam někde stekuje ta pasivka? Nikde to nevidím. Kolik mi to vlastně bere? 5% z... nevěd HPček, to není to. Já nemám frostblast, jsem si čekal, že budu někdo. Asi mám... Jo, pasivka! Jo, na to jsem úplně zapomněl. No já přeji, mně se bude celkově líbit, až ho budu hrát.
Teďka pasivku doplňuji ty HPčka a počkáme si na první. No to je jako, mi teda dává to teda. Super, takže večko nám bere HPčka, tohle to ani nevím, jo to dává vlastně ten slow a ultina. Ultina aktiv, to by nás měla nabustovat, takže měli bychom dostat maximum health increase 50, 50, co? Tak speed. Ty svině. A ona to nedostřelila. Fail. Budeme taktizovat. Hua. Ani. No, nic jsme netaktizovali teda. No a protože mě se celkově bude líbit, když naučím se nakombinovat ty spely a pořádně si je pročtu. Si vylepším vasivku, vylepšovat už nebudu a budu vylepšovat ten skok. A zvedne se mu aspoň range toho skoku, nezvedne a slow se mu trvání a... Jo, toho firmu Fiddlestick, aha, já jsem myslel, že jsem o firmu, to by se mi vážně líbilo, jako kdyby se dokázal ještě fírovat. Ale už tak věřím, že ten šampion bude dost OP. Ne, nezabiju. Zabiju? To je nějak moc velký damage, ne? Je to, že jsem normální damage. Chci zabrat. Jdeme na Ešku. Počkej. Počkej, ty cigán. Já si to začínám koupit. A moje Anička mi to tam dole pušuje. On mě vidí. Já tě taky vidím. Takže já si asi koupím něco na lifestyle, že se to zahodím. A něco na HPčka. Co ne? Co on doporučí? Jo, to bys si koupit mohl. Zvýším mi to vlastně pasivky, plus mám lifesteal, plus mám proti sobě jedno APčko. No. A musím to zase vypůjdovat. Chci vlastně tu pasivku, protože ta dává docela dobrý damage potom, když jsem zkoukal. No mi prostě hodí. To jsme tak, ty. No, už mě to hýlí za 60, takže asi tam takhle ne... Aničko, ty jsi teď umřela. Pohně teda ten damage. A úplně se mi strašně líbí, že když vlastně se trošku víc feedne, tak se budu dokázat mít to, budu to mít moc zaplý vlastně pořád. Ty lagy. Oh,
se líbí, docela dobrý kontrol, má slow. Hned co použije ten slow, tak ho vlastně může jí hned vyhodit. A já se vlastně beru ještě životy tady. A věřím, že bude taky dost dobrý jungler. S dobrým kontrolem, plus to Včko. To jsem mohl začkat. Už mám vlastně pasivku. 35% max půl, to. Hahaha, na failu na ultinu, viděli jste to? Ne, pedobír. Tak jsem umřel. Ne, neumřel, já mám pasivku. Haha, superová pasivka. Takže co je jasný, že už vím, proč tam byl doporučený buildu Zephyra. Že ten dává úplně luxusní ataky. Takže to se stykuje do damage, ale to je vlastně to. Stykuje se do AP, co mi přidá vlastně ty bonusy. Já si zvednu znovu ultimu. Tak. Jakož to jsou boti, tak ta Eška půjde po mně, až mi ubere pár HP. HPček. Ne, jako jsou dva. Já takhle půjdu po Eška. A zase lak. No a viděl jste, že on má vlastně dost dobrý spele. Ty jsi hajzl. Hohoho, dobrá auto. Já mám lak, já to za ním jdu. Ne, no tu je jiný. Sakra. Na tu betě jsou taky menší nevýhody, proto radši proti Ivotům. A jestli to neblokuje betě, tak to aspoň mám na ní moc. Můžu svýst. A to myslím si docela rád koupit zase tohle sto, no. A ten attack speed je vlastně má dobrý bonus, protože já to mám na HP, attack speed cooldowny. No hlavně to má tu Kenzie, ty nejcitky. A to znamená vlastně, že jste kratší dobu ve slowu, downu, ve všim. Nestykuje se to samozřejmě třeba bodkama do Magic Resist, tak. No i tak je to dobré, hodí se to. Uhu, kili! Uko má kili! Nevíhaj zli zabít! Počkej, tohle je teď co? Teď vůbec nevím, co tam mám. Now,
Triple, pojď sem. Kde jsi? Vlku. Není vlk. Není vlk. To je hajzl, co? Fiddle stick, jdeme ho. Pojď, pojď, fiddle. Pojď, fiddle, dobré ty. Dobré ty, vydrž. Teď to má vlastně bluty, takže teď mě to hýlí. Super, pak. No a já už půjdu teda GG. Nebo na ukázku bych řekl, že to stačilo. Sáda. Ono se tam něco stalo. Skáču tam. Dobré. Tam. Bum. Bum. Já si dám větší den něčo. Čo? Tohle je pasivka to dolní. Jak tam mám vlastně, pořád se mi to zvětšuje, nebo... Nevím, co to je. Si to řekla. Nějaká. Skok je strašně malý, jestli se nedá skoro přes nic skákat. Tak blbečku, nechceš sem. To je hajzo. Tu máte vy hajzel. Nedáš. A já nemám nic. Tak pojdu s ní. Tak pojď, Aničko, jsi můj triple. Já jsem to mysnul! No, nevadí. Tak jsem si dal jít. Škoda, no. Škoda to triple. No a já věřím, že na ukázku to docela stačí, takže vlastně ultina mu teda zvedne. Ahoj, Eška, jsi zpátky. A takhle. No, pum, ču, kulňa, to jsem nevychytal. Co mi patí. Takže... Už je zase tady spolu? Vypadni. Takže kvečko je skok, bere to 10% HPček, docela dobře se to stekuje, vyhodí, je to plošný, vlastně vyhození to dá, dá to damage. Bčko má dva režimy, jeden vás healuje, druhý zvyšuje damage a poměrně hodně. Protože vlastně vidíte každým třetím autoatakem potom dáte 250 physic damage. Takže když máte poměrně vysoký attack speed, tak vám to sice bere HPčka. Ale stejně jak mu dáte takhle velký damage a máte už nějaký ten, sakra, jsem do nich chtěl skočit. Nevadí. Když mu dáte takhle velký damage, tak se to stejně hýbne přes to. O, zase se mi to stalo. Já chci ultinu zapnout, rychle, rychle. Škoda. Tak, pasivka se vlastně stukuje, myslím, že za peček, takže to jsem nevychytal. Jo, to, na tohle bych měl mít, když si potom koupím tu tenzik. Ne, to nekoupím znovu. Malé koupit domů. Tak nevím, cooldowny asi ne, ale vezmu si attack speed. Protože já bych řekl, že attack speed bude dost dobrý na něj, kvůli tomuhle svému Bčku, který ho vlastně bude healit. 75 HPček není moc, a jakož má spiritku, tak to je ještě 20%, kolik je 75 20%? 20? No ani ne, dobře je to míň. Je to něco kolem 13. A tak je to dobré. 13.
Kolik, že je to 15, ale nevím. Jsem si úplně jistý. On pořád se snaží po té ješce. A to ještě neví, že jdu zabít já. Ahoj, ješka. Bum. Já bych řekl, že jsem trošku overfit. Na to, že hráme proti botu, bych řekl, že mám dost špatný skore, ale i tak. Tak to není úplně zlý. Takže si dáme poslední level rutiny. Teď jsem se vlastně vyzkoušel jeho takovým, dá se říct. No a to není ani fight, to jsou prostě boti. Ale je to na takový, na tohovou otázku bych řekl, že dobrý, takže tam stojí dost dobrý slow. Plošný slow, jenom ho nesmíte misovat, jako se na předtím myslím. Škoda, že ten pruh není pořád stejně široký, že se vlastně stůžuje. Jak by ten souběl ohně lepší. Ale řekl bych, že solo to v jungle. Jestli jsem se ho vzal třeba na mid, ne, asi ne. Je tady věž? Je tady věž. Ale počkejte, ne, minion, pojďte. Projdeme to tam. Jako kam běží. To ty štětko. Na tebe seru. Bum. Plesknul se mi po ty hlave. No, on se mě chtěl. Zabojí Atroxička. Řekl bych, že to bude teď docela hodně hraný, jo. Tak mě nemižuju. Oni to jsou super minion, to jsem nevěděl. Nein! Já měl pro jistotu ještě ultinu, takže... Kolik mi ta ultina vlastně teď momentálně dá? Se to teď nějak nepíše, ale... Joj! Přijďám, prosím. Ne, chudinka. Mně to se tady hero strašně líbí, má strašně velký hnič. Vidíte v té ultině ten attack speed. Nehorázný prostě. Takže vím, co nerfnout, tak za týden, dva týdny, co ho přidají. Pokud ho nenerfnu ještě na betě.